Marta Kubišová slaví významné životní jubileum. Říkali, paní Kubišová, když vy podpoříte normalizaci, tak máte zpívání prostě do 2 dnů zpátky. Zpěvačka, která se stala symbolem osobní odvahy. A kdy přijde ten princ pro mě k nám? Po vás ty chlapi bažili. Ale proč mi to říkáte teď? Česká televize jí připomíná ve svých pozadech.